Čauky guys, vítáme vás u mého nového videa. Dneska tady máme... Yes day, ale tentokrát ty budeš poslouchat mě. No, psali jste si u předešlého videa, že máme natočit i Yes Day 2. Takže jsem zvědavá, co jsi pro mě přichystal, budu trpět nebo ne? Trpět nebudeš, myslím, jako proč bys měla. Budeme dělat věc, kterou jsme spolu ještě nikdy nedělali a snad to bude stejně dobré nebo aspoň podobně dobré jako ten tvůj Yes Day. My jdeme právě teď teda na snídani, kde teda můj Yes Day začíná. Takže hned první věc, která tě čeká, je to, že já si dám normální snídaně, hezky vajíčka se zeleninou. Tvoje snídaně budou krásné konzervy s tuňákem. Pečivo si k tomu můžeš vybrat, ale žádné vajíčka nebudou, bude tu nějak. Ano, to máš za kyselé okurky, které jsi mi včera dala. Jakože mě to nějak nevadí, mám ho ráda, ale zaplatila jsem si tady za snídaní 200 korun na jeden den a budu tam žrat konzervy. Budeš žrat konzervy, ale můžeš si vzít aspoň nějaké pečivo ze snídaně. Dle svého vyběru. Děkuju. Nemáš zač. No, já mám tady svého tuňáčka a jako jsem spokojená. Není to nic hrozného, ale vajíčko bych si jakože dala, neříkám nic. Tak dobrou chuť, možná se z toho posedu, protože jsem si dala citron do čaje a pak si dám ještě kávu, tak uvidíme. Já mám do papáno, bylo to výborné, děkuji moc. No, ale jako nic hrozného to nebylo, víš co. Tak, je 8:11 a to znamená, že za chvíli budeme muset odejít z pokoje, takže zbalíš mi všechny věci, já nebudu muset nic dělat, budu si ležet na notebooku a ty se o všechno postaráš. Takže nic nového, zase všechno jsme právě v metru, protože už jsme museli vyklidit pokoj a jedeme na nádraží si dát kufry. A po zbytek dne vůbec nevím, co budeme dělat. Všechno má pro mě on nachystané, budeme dělat teda to, co chce on, takže jsem fakt zvědavá. Jen mi prozradil, že koupil nějaké zase vstupy, takže jsem zvědavá, jako kde půjdeme. Prý se tam nedá dát jít v jedné osobě, musí ve dvou, tak vůbec nevím, co, jako kde půjdeme. No, takže jdeme na první místo, které jsem si vybral. Tady to je zdarma, je tam vstup zdarma, nemusíš nic platit, nikde jsme tam spolu nebyli. A pojedeme asi 20 minut tramvají, tak... Nebo pěšky. Nebo 35 minut pěšky, ale asi tramvaj bude lepší, budeme tam rychleji o trošku. No a co to je? Je to Valnštejnské zahrady. Nikde jsem tam nebyl, vím, že tam jsou zvířata, a nejčím tam bylo teď v zimě, ale podíváme se tam. No dobré, tak prý to tam je pěkné, už jsem kdysi jakože to viděla, tak jsem zvědavá. Já taky. Jsme u Valštejnské zahrady, tady bychom měli jít, ale pán si nic nezjistil, že ano, Valštejnská zahrada open duben až říjen. Je únor. No, dva měsíce jsem se netrefil, no. No a co chceš dělat jako teď? Jakoby nevím, no je to v piči a... Tak to si asi trošku nevychytal, jakože můj milý, co máš jako teď teda v plánu? Záložní plán je vždycky, že prostě se projdem kolem vody a pokud tam něco zajímavého uvidím, tak ji tam vezmu, pokud ne, tak půjdeme na oběd za chvíli a pak mám další věci naplánované, ty snad vyjdou a budou otevřené. Ale je zima, já jsem si vzala jenom legy, nemám ale kotníky. Máš být připravená na všechny situace. Nedal jsi mi instrukce, takže asi takhle. Roller coaster ride, hands up in the sky, take you on a ride, love to feel the high, we can start again. Tady teda, jak si přál, za ty 4 dny jsme tady nešli se podívat, ale je to tu fakt jakože moc krásné. Takže, jelikož je čas oběda, tak mě hezky vezmeš na obídek a zaplatíš ho, děkuji moc a půjdeme do Uga na nějaký, jako vždycky na nějaký salát. Dobrou chuť. Děkuju. Nemáš zač.
Takže máme po jídle, bylo to výborné, děkuji, že jsi mi to zaplatila. A teďka tě vezmu já na pražský minigolf. Bude to uvnitř a bude to s takovýma UV světlama, bude to ve tmě, tak snad to bude dobrý zážitek a to zaplatím já tentokrát. Nemyslela jsem si, že půjdeme na pražský minigolf. Myslím si, že mi to nepůjde, ale uvidíme. No. Nikdy jsem golf nehrala, takže to bude asi zajímavé. Tak my už jsme tady přišli k tomu golfu, jsem zvědavá, jaké to bude. Mám tady tak svůj zázvorový čajček, mi koupil. Jsem zvědavá teda, jaké to bude. Každopádně vám to budeme všechno točit. Takže máme po minigolfu. Jak se ti to líbilo? Jo, bylo to dobré, akorát jsem trošku nemocná nějaká, takže jsem si to neužila tak, jako kdybych si to užila, kdybych byla zdravá. No, další věc, kde jdeme, je knedlín. Já si tam knedlík, ty nemusíš. A objednám ti kávu a nějaký čaj. Knedlín je taková jakože cukrárna v Praze, kde dělají různé knedlíky, ať už třeba Kinder Bueno knedlík nebo karamelový knedlík, prostě něco jako borovkové knedlíky a ono vám prostě z toho úplně vyteče třeba ta čokoláda a nikdy jsme tam nebyli a on tam strašně chce jít a pokaždé, když jsme v Praze, tak ho tam nikdy nevezmu, takže dneska si to vysloužil a jdeme na knedlín. Jsme tady v jeho vyhlášené destinaci, těšíš se na knedlík? Těším se, konečně si ho dám. A jaký si chceš dát? Buď karamelový, anebo Kinder. No, takže jdeme na knedlík. Reakci první, karamelový. Dobrý to je, ale lepší se to na zuby, ale super to je. Úplně krásně se to rozteklo, mňam. Je to karamelové s liskovými ořechy, takže supervě, jo? Tak, my jsme byli teda v tom knedlíně a vy, kteří jste z Prahy, tak vám rozhodně doporučuji tam zajít, anebo pokud se do Prahy chystáte, tak tam rozhodně zajděte, protože nic lepšího jste nikdy fakt nejedli. My si tady odsaď vezeme dalších 7 knedlíků domů a jak tebe chutnal fakt knedlík? Já jsem spokojený a určitě, jak to budu znova, tak zajdu znova. No, to je jasné. Jak hodnotíš ten dnešní jezdej teda? Byl to spíš takový den podle tebe, což jakoby má být, tak co myslíš? Jako bylo to dobré, pár věcí mi nevyšlo. Pán si nic nezjistil, že ano, Vášteňská zahrada open duben až říjen. Taky mi je líto, že na tom minigolfu šlo špatně natáčet, protože tam byla tma, ale tak neřeším, bylo to super, já jsem s tou užil. Musím říct, že já jsem teda tak hodně s dnešním dnem spokojená, čekala jsem, že mě vezme do nějakého domu hrůzy nebo tak, protože mám z toho strašný stres tady z těchto věcí. Každopádně jsem si to užila a doufám, že i vy. Takže nezapomeňte dát odběr, like a my se zase vidíme u nějakého dalšího videjka. Pa, pa!